Krásný den, já vás všechny zdravím u nového videoreceptu a pojďte se mnou dneska proměnit brokolici na skvělý brokolicový placičky. Recept je opravdu jednoduchý, rychlý a myslím si, že po tomhle už se vám nikdy nestane, že by se vám brokolice v lednici zkazila, protože nebudete vědět, co s ní. Recept vznikl v rámci spolupráce s DM Drogerii, s jejich výrobky značky DM Bio a my se jdeme pustit do toho. Brokolici si umyjeme a potom rozebereme na jednotlivé růžičky, nebo to můžete takhle okrájet. Já jsem to i rovnou nakrájela na takový menší kousky, aby se mi to opravdu dobře a rychle uvařilo. Potom to dáme do hrnce společně s čistou vodou, osolíme to a necháme uvařit zhruba 10 až 15 minut, aby nebyla rozvařená, ale zároveň aby byla měkká. Uvařenou ji potom smícháme v nějaké větší míse s propláchlou vařenou cizrnou a rozmixujeme, stačí tak jako nahrubo, aby se nám to hezky začalo propojovat. Přidáme prolisované 2 stroužky česneku a taky můžeme nahrubo nakrájet kousek uzeného tempehu. Přidáme 2 polévkové lžíce chia semínek a všechno to společně promícháme a necháme chvilku odležet. Ty semínka do sebe vtáhnou vodu z té brokolice a potom nám to bude i líp fungovat, když budeme ty placičky za chvilku tvarovat. Samozřejmě taky osolíme, opepříme, přidáme lahůdkové droždí a trochu oleje. Všechno to společně promícháme a potom přidáváme ovesnou mouku, aby se nám to těsto hezky propojilo, aby bylo pořád trošku lepivý, ale dobře se s ním pracovalo a šli s něj vytvářet jednotlivé placičky. Rozehřejeme si pánev s olejem a tvarujeme jednotlivé placičky. Pokud by se vám těsto přeci jen trošku lepilo na ruce, ale nechtěli jste tam už přidat mouku, protože kdybyste jí tam dali zase moc, tak by ty placičky pak byly zbytečně tvrdé, tak si ty ruce jenom lehce navlhčete, oni potom ty placičky jdou tvarovat mnohem snadněji. Opečeme tedy z obou stran do zlatova a protože jsou teda výborné i takhle samotné, ale já mám většinou ráda k těm placičkám nějaký dip, tak mám pro vás recept na takové rychlé caciky. Stačí jenom smíchat kokosový jogurt, potom nastrouhanou a vymačkanou od vody okurku, koření na caciky, případně dosolit, všechno to společně promíchat a máte úplně skvělý dip nejenom k placičkám. Já doufám, že se vám recept líbil, že je vyzkoušíte a že se zase uvidíme příště u nějakého dalšího videa. Mějte se moc krásně a ahoj!